tím jsem viděl dvě ruce nahoře, které patří panu docentu Schránilovi a panu kolegovi Babkovi, ale ještě tady máme doktoranda, tak dejme slovo. Oni se studenti osmělí. Václave, já přímo dotaz hned na tebe. Já sleduji... Pavel Babka, jo? Jistě. Já delší dobu sleduju tvůj euroskepticismus, takže vidím dnes nic nového. A trochu mě to zklamalo, musím říct, že jsem očekával na základě změn v geopolitické situaci, že přece jenom trošku upravíš svůj pohled na svět. Já musím říct, že se tetelím radostí, že jsem v Evropské unii, protože se na druhé straně tetelím hrůzou, až ruská menšina v Karlových Varech, ona je to možná už dneska většina, požádá o ochranu Vladimíra Vladimiroviče. Zkrátka a dobře, co chci říct, my jsme malá zemička, která nemůže existovat v tomto rabiátském a agresivním světě sama. My musíme vstupovat do nějakých vazeb a tato vazba, ta Evropská unie, je samozřejmě stejná jako každý sňatek. Prostě má to svoje výhody i nevýhody, ale my nedovedu si představit, a to bych tě prosil, kdybys k tomuhle zaujal stanovisko, nějakou alternativu. My nemáme alternativu, to je můj osobní názor. Dobře, tak. Takže děkuji pěkně pro další účastníky. Musím říci, že Pavel, s Pavlem Babkem jsme spolu hráli prvoligový basketbal a on byl lepší, ale zejména de facto on mě na jednom postu levého křídla v ligovém Slavoji Vyšehrad de facto jako více než dekádu mladší de facto vystřídal. Jo. Takže to jen tak, aby jsme se tady uvedli do kontextu. Já s tím, Pavle, co říkáš, totálně, absolutně nesouhlasím. Nekonečně, absolutně, zásadně. Změna geopolitické situace, ano, změna geopolitické situace nastala. V tvých očích tu změnu geopolitické situace provedlo Rusko a Putin. Zásadně dětinský, nesmyslný názor. Tu změnu situace vyvolal Evropský západ a Spojené státy, které chtěly nesmyslným způsobem konfrontaci s Ruskem a které použili Ukrajinu jako nebohý, smutný, nešťastný nástroj, jak toho docílit. Rozeštvání Ukrajiny, rozehrání této ukrajinské karty v žádném případě nespůsobil Putin, to způsobili naši soudruzi v západní Evropě a ve Spojených státech. Varovali jsme před tím od počátku, bylo to naprosté neštěstí. Prostě tohleto rozeštovat tu Ukrajinu a organizovat ty Majdany, to byla cestička, jak Ukrajinu rozbít a jak vyvolat všechny tyhle ty tendence, které tam teď prostě probíhají. Neštěstí Ukrajina je oběť tohohle toho procesu. Ukrajina si je sama v mnohém vina. Ukrajina nezvládla transformační proces po pádu komunismu ani v rovině politické, ani v rovině ekonomické. Měla samozřejmě nepříjemnou geografickou rozpolcenost uvnitř sebe. Takže vina těch ukrajinských politiků je obří. Já jsem byl 25 let non-stop zván všemi ukrajinskými politiky, abych na Ukrajinu přijel. Já jsem za 25 let tam přijel v jednu jedinou chvíli, když byl prezidentem Juščenko. A i jsem tam jel s různými rozpaky, protože jsem měl pocit, že když tam přijíždím, tak legitimizuji toho prezidenta či premiéra, který v té době tam zrovna je. To jsem nikdy nechtěl prostě udělat. I s tím Juščenkem to bylo problematické. Takže já jsem 100% přesvědčen, že to bylo nešťastně rozehráno, stejně jako byla nešťastně stejnými silami rozehráno drama a krize na Ukrajině o dvě dekády dříve. Prostě. Takže bohužel musím říct, není důvod, abychom nějak velebili Rusko či Putina, ale já si myslím, že
v tomhletom konkrétním je Rusko a Putin nevinně. Já jsem stoprocentně přesvědčen, že je Putin nešťastný z toho, do čeho byl zavlečený, že v šachové terminologii vašeho pana prorektora to, co se tam z jeho strany odehrávalo, byl vynucený tak, jak říkají šachisti. On by byl šťastný, kdyby po veleúspěchu olympiády v Soči měl klita mír, a on byl navlečen do téhle situace, která je neštěstí pro Rusko, neštěstí pro Putina, a samozřejmě hlavní obětí je Ukrajina, lidi, kteří žijou na Ukrajině, a západní Evropa, Amerika hraje s Ukrajinou své hrátky a někteří neprozíraví lidé v naší zemi to prostě nechtějí pochopit. Takže to já musím říci takto velmi tvrdě, velmi nemilosrdně, a nevím, co bych tomu jiného prostě chtěl dodával. Ještě tam.